Devátý ročník Národní svatováclavské pouti vyvrcholil ve středu 28. září v Den české státnosti. Historické centrum Staré Boleslavy, kde svatý Václav v roce 935 zemřel mučednickou smrtí, se zaplnilo v dopoledních hodinách, kdy probíhala slavnostní bohoslužba, které předsedal pražský arcibiskup Dominik Duka. I letos se akce zúčastnila řada významných hostů. Mezi jinými například prezident republiky Václav Klaus, ministr zahraničí Karel Schwarzenberg nebo předsedkyně poslanecké sněmovny České republiky Miroslava Němcová. O svatováclavskou legendu jsme se opírali, na ní jsme navazovali, byla a je pro nás inspirací a přimlouval bych se za to, aby tomu tak bylo i v budoucnu. Kromě duchovního programu byl pro návštěvníky akce připravený i zábavný program. Cestička tvá, po ní se hezky chodí. Celou ji z paměti znám, nedávno k tobě hodí. Národní svatováclavská pouť byla tradičně zakončena večerním ohňovým průvodem.